Kdysi se mě někdo zeptal, co mají společného meruňky, víno a folklor. A já nad tou otázkou ani nemusel začít přemýšlet a s jistotou jsem mohl říct, že jsou to vinařské meruňkové slavnosti a předhodové zpívání ve Valticích. Meruňky jsou spojeny o tom nejzajímavějším, co máme tady ve Valticích, v té nejteplejší oblasti Jižní Moravy, a to jsou ty meruňky a víno. A jsou spojeny právě s tím folklórem. To znamená více jak 150 krojovaných jako vystupujících, kdy jsou tady vystupující přeshraniční. Máme tady hodně vystupujících ze Slovenska a i z jiných oblastí Jižní Moravy. Vinařské meruňkové slavnosti sami o sobě zní dost lákavě. Předhodové zpívání jak bysmet. Ovšem, když se tyto dvě akce spojí, vznikne nevšední záležitost, která už třetím rokem patří k valtickému létu. Já si myslím, že pro lidi, pro veřejnost za to je to opravdu dobrá věc, tady je toto udělaná, nehledě na to, že tady v té oblasti ty meruňky jsou, takže jako plus. No a to, že jsme to pojali s nima dohromady, to je další plus, ne? Viditel není tady kroju a toho folkloru trochu takového. Jinak bychom to měli sami třeba my, to zpívání přírodové. Ale já to beru, že to dohromady, tak je to fajn. Co se týče programu předhodového zpívání, vystoupili přespolní hosté jako mužáci i ženy z Charvatské Nové Vsi, mužáci i ženy z Lozorna, ale taky heligonkáry z Podklaků, frivalzanka a pochopitelně nesměli chybět ani valtičtí mužáci, ani místní výběr z Bobulí. Po skončení programu k takzvané besedě u cymbálu hrála starobřeclavská cymbálová muzika. Nabitý nebyl jen folklorní program, ale taky ten gastronomický. Hlavní roli v něm pochopitelně hrály meruňky. Ty jsme mohli ochutnat jak na sladko, tak na slano, jak pečené, tak vařené, ale taky zmražené a nebo naopak vypálené. Nejrůznější dobroty stánkařů vonily napříč celým náměstím. Stánky mají velice pestrou nabídku, právě založenou na hlavní roli té meruňce na tom hlavním produktu. Takže tady máme prase, které je pečené na meruňkách s meruňkovým čatny. Máme tady husí stehna, které jsou s meruňkovým čatny, které je ale na jednu stranu trošičku pálivější, protože je z chili. Máme tady určitě meruňky, které jsou pálené, meruňky v koktejlech, máme tady meruňky ve zmrzlině, máme tady meruňky, které jsou ve vatě, máme tady meruňky, které jsou v palačinkách, a tak to bychom asi byli tady dlouho, protože těch meruňek je tady skutečně hodně. A už jste ochutnali nějaké meruňky tady? Měli jsme nějakou drť a zmrzlinu zatím jenom, takže ještě se chystáme nějaký kávu a zákusek. Tak jezdíme tu každoročně, jo, navíc já si myslím, že tak jako třikrát, čtyřikrát ročně navštěvujeme Jižní Moravu a je to super, je to prostě naše srdcovka, takže určitě se nám tady líbí a všechno stojí za to. A už jste vyzkoušeli meruňky v nějaké formě? Ještě nie. Najprv povinnosti. Akce na náměstí probíhala od 15 hodin až do noci a meruňková afterparty se konala v diskoklubu Kinopolis. Na své si přišel snad opravdu každý. No já si myslím, že počasí je nádherné, opravdu není až tolik horko, to úmorné, které nás čeká příští týden, nefouká vítr, myslím si, že všichni jsou spokojeni a co jsem měl možnost vidět ty sbory, poslechnout si písně, takže jsem velice spokojený. Součástí programu byla taky soutěž o nejlepší meruňkovou buchtu. Tu přinesli jak místní, tak přespolní. Ale porota, která hodnotila podle obsahu meruněk, chuti nebo vzhledu buchty, byla naprosto objektivní. Ochutnávky dostala jen pod čísly a podle jednotlivých kritérií se rozdávaly body. Nejvíce jich získala a vítězem se stala Karolína Rudolfová. No, bylo to velmi obtížné, protože hodnotili jsme z 8 vzorků a buchty jsme hodnotili jak z hlediska vizuálního, tak chuťového. Všechny buchty byly na vysoké úrovni, ale nakonec jsme se rozhodli po velkém rozhodování o pořadí a jsem rád, že první místo získali i buchty meruňkové z Valtic. Meruňkové slavnosti jsou akce, kde oslavujeme typickou jihomoravskou plodinu a máme možnost ji vyzkoušet snad ve všech možných formách a kombinacích. No ale stejně tak je to akce, která
sobě spojuje i folklor, bohatství Jižní Moravy, a tady tyto meruňkové slavnosti jsou spojeny s předhodovým zpíváním a je to taková pozvánka pro návštěvníky na baltické krojované hody, které se budou konat za 3 týdny 20. srpna.